všude dobře, doma nejlíp. Akorát teda, na co se netěším, je vybalování tady těch všech kufrů. A ještě tohle, to mě čeká dneska, zítra asi. Už je asi 6 hodin, tak nestihnu asi dneska všechno vyprat, samozřejmě. A jinak, oh bože, já jsem tak ráda, že jsem uklidila předtím, než jsme odjeli. Protože je tak strašně příjemný pocit vrátit se do čistého bytu. Jako většinou to balení a odjíždění je takový hektický, takže na to občas kašlu. A nevrátíme se do uklizeného, ale když to vyjde, tak je to úplně nejlepší pocit. Nožička tě bolí, tak ti pofouká. Dobrý? Tak super. No, že aspoň jednu věc mám z krku. Jdu to tady teda teď zabordelařit těma věcma, ale nebude to aspoň tak hrozný. A další moje taktika, kterou taky nedělám pokaždý, ale pokaždý toho lituju, když to neudělám, je vybalit hned úplně všechno, ať to člověk má z krku, i když prostě většinou se nám do toho asi nikomu nechce, ale je to potom příjemný to mít prostě hotový a začít zase normálně fungovat, tak jak jsme zvyklí. Akorát dorazil rohlík, který jsme objednali po cestě, takže máme rovnou co jíst, což je fajn, protože jsme měli samozřejmě prázdnou lednici. Takže to tady jdu rovnou vyskládat tím, že tam máme nějaký studený věci. Do města. Potřebuju sestavit v kanceláři, vyřídit tam dvě rychlé neodkladné věci a pak asi půjdeme na hřiště, protože má být dneska zase hrozný pařák, tak ať toho využijem, než to bude úplně hrozný. A jinak tohle to je můj dnešní outfit, mám na sobě arietílko. Tady ty kraťásky už mám nějakou dobu, ty jsou Santa Drstory silněný a ještě jsem se do nich vešla, tak mám radost. Protože jsou na léto úplně super. Kabelka Celine, takhle jenom páskový sandálky a běžíme teda. Jo, aha, vy si jdete hrát. Kde je hračka, mají tam někde vevnitř? A už umí sedně, lehně a packu. Hezky. Oběd do dnešního horka, nejlepší rychlovka, těstovinový salát. Dám tam takhle nějaký mix salátu, papriky, a tady mám nějaký celozrnný penne, fetu, okurku, rajčátka, osmahnu uzený tofu. Na ochucení tam dám asi jenom takhle pesto, sobě si tam přihodím ještě takhle asi nějaký olivy, cizrnu
a možná ještě nějaký semínka potom nakonec. Tak mě se pere předposlední pračka a točí se a řekli jsme si, já jsem si řekla, že bych si dala ledový kafe, takže jdeme teďka jenom pěšky do kavárny pro kafe a pro mlíčko. Protože jsem teďka kafe strašně dlouho nepila, takže doma žádný nemáme, protože jsem si vůbec nedělala. Poslední vycházka dne. Já jsem slíbila Izabelce, že až přijedem Myšuk, no, znamená zmrzlina, že pojedem na koníky točí se, jak říká Izabelka, do Hemlis na ten kolotoč. To miluje. Víď? A na zmrzku. Vilda akorát psal, že končí schůzku, takže se tam s námi i sejde. A jedem. Takhle. Takhle. Tak. A teďka ho má na košili. Ty se bojíš? Ty jsi ho chtěla na ruku? Ne, tak ruku. Tak. Večera se pomaličku chystám jít spát. Pozitivní zpráva. Počítač funguje, takže paráda. Mám hroznou radost. A jinak jsem
jsme měli hezký den. Já jsem to asi ráno neříkala, ale Izabelka dneska měla narozeniny. My teda budeme slavit až o víkendu, takže dneska to nebyla jakože pořádná oslava, ale chtěla jsem, aby měla aspoň trošku speciální den, takže doufám, že si to užila, vypadala, že jo, je malička, takže jí jako šumák, jestli má narozeniny nebo ne. Ale my jsme si aspoň takhle připomněli, že už to jsou 2 roky, to úplně nechápu, že už to jsou 2 roky, co jsem jí porodila po těch 19 hodinách úmorných. No, už je to prostě taková velká holka, co nám tady běhá po bytě a pořád něco povídá a je to hustý, no. Každopádně oslavu teda bude mít až o víkendu s dětma, tak se těším, ale musím k tomu nachystat ještě spoustu věcí. No. A teď jdu spát, to už se těším do postele. Hele, to je moje, ty máš svoje. Dnešní dopolední smoothiečko, mám tam kokosovou vodu, spirulínu, mražený mango a celer a kousíček avokáda. Byla to necelá půlka, myslím. A je to moc dobrý, mnohem sladší, než jsem čekala. Jinak my jsme na dnešek museli změnit plány, protože je venku hrozný kouř, nedá se tam bejt. Nemůžeme ani větrat kvůli těm požárům, je to úplně šílený a doufám, že všichni, kdo bydlíte někde v okolí, že jste v pořádku. Každopádně teda dneska nejdem ven. Já jsem se teda teďka vrhla, nebo jdu se vrhnout na přerovnání tady té skříně, kde máme kabáty. Vrtulník? To není vrtulník, Broučku, to je vrtačka. Tuli miláček chceš dělat, tak počkej. Tak mi pomůžeš natáčet, jo? No, chystala jsem se na to už hrozně dlouho, protože je to tady tak nějak jako všude poházení. Už jsem teda začala, vypadalo to ještě hůř. No, máme tady teda většinou zimní věci, tak to chci nějak přerovnat, něco vytřídit a dát tomu nějaký lepší systém. Takže tak. A když mi zbere čas, možná spíš až malá usne, tak bych se ještě vrhla na botník tady vedle. Protože ty boty tam jsou taky už úplně šíleně přeházený. Měli jsme v tom systém na začátku, teďka už ne. Takže, že bych to srovnala, setřela všechny ty poličky. A bude to tady snad vypadat trošku uhlednější. Tak skříň mám takhle hotovou. Seřadila jsem to ne podle barev, ale podle sezóny, že tady jsou trenčkoty, lehčí kabátky, tady mám, že to je od těch míň teplejch až po ty vlněný teplejší. A takhle na konci mám péřový bundy. Tady jsem si zatím dala jenom kabelky a i ty šuplíčky jsem tak nějak jako porovnala. Tak mám radost a budu se vrhnout teda ještě na ten botník.
potřebuje to pořádně utřít tam vevnitř a srovnat ty boty. Původně jsme každý měli několik svých poliček, ale pak prostě jsme to začali házet všechno nějak jako najednou, takže je to takový mix všeho a už to jako opravdu chce trošku přerovnat. Dám si asi trošičku, kde to mám, já tady nic nemám. Použiju tady ten suchý šampon od Veli, za mě nejlepší suchý šampon, ale hlavně je to skvělý produkt i na styling, že potom ty vlasy se prostě upravují mnohem líp, takhle do brdulu nebo do culíku. Takže ho používám na víc různých způsobů. Prostě tady, když někam spěcháte, tak nemůžete nic najít. Tak tady mám jedinou gumičku. Třeba 3. Pravdu Izabelce. Nemám čas si to upravovat na několikrát, takže se vsadím, že se mi to nepovede. Tak udělám si takhle nižší culík. Takže step číslo 1, teď si z toho udělám copánek. A nakonec ten copánek odmotám. Tuhle miláček. Tuhle miláček. Tak počkej, já si tady jenom sednu ten drdol a uděláme tuhle miláček. Už jenom zalakuju, aby to vydrželo, klasický, oblíbený. A na takový ty baby vlásky používám tady ten hřeben, nevím jak se jmenují tady ty hřebeny. A nebo kartáček na zuby, se kterým si načistíte zuby. Teďka na cestě do obchodu s dekoracema a výzdobama a chci koupit nějaký věci ještě na tu dětskou oslavu. Uvidím, co seženu, nemám nic extra v plánu, spíš asi co mi padne do oka, to tam nějak vezmu a ještě chci dětem udělat takový jakoby dárkový taštičky, aby si každý něco odnes, tak ještě potřebuju nakoupit ty taštičky a nějaký maličký dárky, drobnosti do toho. Byla jsem docela úspěšná, docela hezký věci jsem ulovila na výzdobu. Ještě budeme dokupovat balónky, já jsem se snažila toho nebrat zase jako nějak přehnaně moc. Jsem vzala nějaký
nápis, ještě koupíme dvojku a nějaký klasický balónky. A myslím si, že je možný, že mi něco zbyde i třeba na příští rok, ale uvidíme. A ještě jsem potřebovala něco v H&M-ku. A cestou zpátky jsem procházela přes H&M Home a zaujala mě tam dvě věci. Vzala jsem tady ten, já vám to asi teďka nebudu vyndavat, protože to chci sebou teďka vést, ale je to takovýhle stojánek, je docela maličkej a je taky zlatý. A říkala jsem si, že se mi to hodí za prvý teďka i na tu oslavu, ale potom, že ho určitě využiju na Vánoce třeba na cukroví a prostě chtěla jsem si něco takového stejně pořídit domů, takže jsem to vzala. A hrozně mě tam zaujalo tady ty krásné talíře, což je taky věc, kterou jsem plánovala trošku jako obnovit doma, protože máme docela starý a už oprejskaný talíře, který jsme brali prostě, když jsme se stěhovali do našeho prvního bytu. Brali jsme ty nejlevnější, co jsme našli a už je to na nich docela znát, že nejsou prostě v úplně top stavu, jako budeme normálně používat dál, ale řekla jsem si, že využijem i nějaký jiný a hlavně mi dost nevyhovujou velikostí. Ty talíře jsou úplně obrovský a ty porce na tom vypadají malý, takže se člověk vždycky prostě buď nandá víc, nebo má pocit, že má málo. A tady to mi přišlo jako úplně dokonalá velikost talíře prostě. Já teda nemám ty rozměry na porovnání, ale přišel mi hrozně hezký i tím designem. Připadá mi to prostě jak z nějaký hipsterský kavárny, ale zároveň je pořád takový jednoduchý, elegantní. A takhle teda béžovej, přírodní, moc hezký. Dá se normálně dát do myčky, což je nejdůležitější. A jdu tam teda rovnou šoupnout a tě můžem začít co nejdřív používat. Dneska je den D, pořádáme naší první dětskou party. Minulý rok jsme to teda pojeli hodně jakoby pohodově, nedělali jsme žádnou oslavu, jenom prostě doma jsme si dali dort a maličkou výzdobu a prostě přišlo nám to takový jako nezbytečný, ale vlastně, že byla úplně maličkatá, že bys to ještě ani neužila. Ale to teda jsme si řekli, že už uděláme pořádnou oslavu, protože chceme za prvý, aby se to užila hlavně ona a ona miluje lidi, děti a myslím si, že bude mít prostě hroznou radost, že si takhle může užít jakoby hezký odpoledne se svýma kamarádama. A tak já se omlouvám, jsem trošku zadejchaná, jsem teďka přilítla nahoru. Teďka ráno jsme byli ještě teda pro balónky, nějaký jsme nechali nafouknout heliem, nějaký nafoukneme ještě zvlášť. A teďka teda budu pomaličku dělat výzdobu, jsme teda u mých rodičů. My jsme přemýšleli, hledali jsme, jako kde bychom to mohli uspořádat, hledala jsem nějaký jako prostory a vlastně mi pak přišlo, že úplně nejlepší to bude tady, že tady je nejlepší zázemí a děti tady budou mít úplně nejvíc zábavy. Bude to jakoby zahradní party tím, že je léto. Tak budeme venku a ještě teda díky bohu, my jsme to šoupali ještě o jeden den po, co byl původní termín, protože hlásili déšť. Furt jsme koukali na poslední chvíli, jak to vypadá s předpovědí, protože je to prostě jako nevyzpytatelný samozřejmě, ale nakonec jsme se teda rozhodli to šoupnout a díky bohu, protože včera opravdu prostě pršelo, byl obrovský slivák odpoledne a nedalo by se vejít venku a dneska je úplně nádherně, svítí sluníčko, ale zároveň je příjemně, není nějaký úplně extra hit, takže s počasím jsme to vychytali perfektně. Dole jsme to teda teďka trošku přeorganizovali a já jdu teďka pomaličku dělat výzdobu a pak nějak asi, ale až bude malá spát přes oběd nebo po obědě, tak dodělám občerstvení a pak už počkáme, až přijedou dětičky a no, ale strašně se těším, je to hrozně hezký. A hlavně už tady, jak jakoby chodíme s těma věcma, tak malá tak kouká a no, tak doufám, že bude mít radost, že se to užije na maximum. Uděláme jim tady tak jakoby různý stanoviště se zábavou a snad si užijeme všichni hezký odpoledne. Tak jo, jdu vytáhnout tu výzdobu a jdu to tam začít nějak připravovat. The way you sleep, I know I
Jsme zpátky doma po víkendu, už je docela pozdě večer, takže už to brzo zabalíme a půjdeme spát. Dnešek byl hrozně fajn, já jsem potom už teda nic moc nenatáčela, protože to úplně nešlo, ale moc jsme si to užili, malá byla naprosto nadšená a no, myslím si, že o tom bude ještě dlouho mluvit a to je hlavní, že si to užila ona potom. Pěkný jsi to udělala. Ona prostě, když je mezi dětma, tak úplně kvete, takže to bylo hezký. A já tady už asi ukončím tady ten vlog, protože si myslím, že už bude dostatečně dlouhej. Takže doufám, že se vám líbil. Moc krát děkuju za zhlédnutí a budem se na vás těšit zase někdy brzo. Tak jo, mějte se krásně, pa pa.